Vzkaz pro Fialu. Ono by tohle, co ti teďko já řeknu, ty šmejde falešnej, by ti řeklo nejradši 3/4 lidí z České republiky. Seš hajzl, seš nula, seš ta největší svině, to největší svinstvo, který mohlo tuhletu republiku potkat. A ty onuce kolem tebe, ty řiťopichové a všichni, co ti tam takhle kejvají, všichni, jo, ty nejbližší, ty moc dobře víš, od Rakušana přes Jurečku, Pekárovi, Cvetra a ty ostatní, jo. Vyskočil Němcová a no zkrátka ta vaše banda odesácká, ta mafie Stan a ostatní piráti, Fetky a všichni. Vy jste ta nejhorší věc, která mohla tuhletu republiku potkat. Zlodějská, mafiánská špína, která si nezaslouží nic jiného, než žít do kriminálu. Vy si myslíte, že tím, že budete cenzurovat a lidi zastrašovat, že je budete zavírat. Já jsem se nebál za komunistů, vy kundy zasraný, říkat na plnou hubu, co jsem chtěl. A nebudu se bát ani teďko. Jste hajzlové, jste špíny, jste ostuda České republiky. Tenhle ten hnus, co se teďko dostal i s tím udavačem nahoře Pávkem, to je to nejhorší, co se mohlo stát. Tato doba je bohužel ovládaná debily a vy jste prim, teda ukázka. I to lejno blondětý v té Evropské unii, jděte do hajzlu. Můžete mi dát, co chcete, šíření nenávisti nebo čehokoliv si zase vymyslíte v zájmu toho, abyste mohli podvádět, krást a ničit obyčejní lidi v této republice. I ty, co vás volili, tak ty vás mají plný zuby. Jste svině, jste neskutečný svině, bezcharakterní lidský odpad.